Takže vážení přátelé, vážení hosté, vítejte na dnešním povídání o peptidech. Pojal jsem to jako takové zajímavosti ze světa vědy a medicíny. Věřím, že pro některé z vás tady budou informace zcela nové. Někdo se dozví informace poprvé ve svém životě. Vy, kteří se mnou scházíte pravidelně, ať už na online vzdělávacích webinářích nebo i na fyzických online školeních, tak už o těch peptidech víte trošičku víc. I o zdraví se zajímáte trošičku víc. Nicméně budu se snažit, aby dnešní povídání i pro vás bylo zajímavé a v něčem inovované a nové. Musí zaznít jedna důležitá věc, a to, že vše, co dnes uslyšíte, tak je ryze a pouze to, na co jsem přišel já sám osobním studiem anebo osobními zkušenostmi na základě i mého zdravotního stavu a mého příběhu, který já jsem si prožil. Tedy vše, co zde budu říkat, je ryze mé doporučení, nevztahuje se ani za něj neručí žádná jiná společnost nebo nějaký jiný právní subjekt. Je to tedy jen a pouze mé tvrzení založené na mých osobních zkušenostech. To jenom, aby jsme si na úvod vyjasnili některé věci. Každopádně o peptidech nebo respektive o alaptidu jako takovém se můžete také dozvědět i na záznamu téměř několika hodinovém záznamu v rádiu z Banské Bystrice v pořadu Sám sobě lékárom, kde majitel společnosti Allegenex Life, pan Pavol Krkoška, velmi úžasným způsobem vypráví právě o alaptidu, o tom, jak obnovuje a regeneruje buňky, proč tuto látku potřebuje každý z nás. No a já se vám to dnes budu snažit trošičku vysvětlit a přiblížit. První věc, kterou pokud si budete dělat poznámky a pokud si chcete dělat poznámky, tak já vám teď prozradím 4 nejzásadnější věci k tomu, abyste byli zdraví. Co skutečně potřebujete. A dneska se během této prezentace k tomuto budeme vracet, k těmto 4 zásadním věcem. Jedná se takzvaně o toxíny, inzulinovou rezistenci, o špatné trávení a o chronické záněty. Toto jsou 4 základní problémy, které člověka dovedou i k těm nejzávažnějším zdravotním problémům a onemocněním, který člověk může mít anebo které může prodělat. Zároveň ale platí i přesně opačně to, že pokud odstraníte chronické záněty, pokud odstraníte problémy se špatným trávením, pokud vyrovnáte inzulinovou rezistenci a zbavíte se toxínů, nikdy se jich nezbavíme úplně, ale pokud se jich zbavíme do té míry, že budou regulovány třeba i formou nějaké zdravé, kontrolované detoxikace, tak se dokážeme dostat z jakéhokoliv zdravotního problému. Já sám osobně jsem prošel snad desítky nejrůznějších metod a jedl jsem desítky, ne možná stovky nejrůznějších produktů během svých posledních 12 let, kdy jsem se snažil vyřešit svůj zdravotní problém. Zkoušel jsem nejrůznější očistné kůry, rush metodu, nejrůznější principy ozdravných procesů, jako je veganství, fyzioterapie, lázně, Bachovy esence a tak dále, nejrůznější diety a podobně. A nic z toho mi nikdy úplně nezabralo. A to právě z toho důvodu, že jsem v té době neměl povědomí o tom základním klíči toho zdraví. A to je mít pod kontrolou toxíny, tím pádem vyrovnat hladinu inzulinové rezistence, která je velmi důležitá, za chviličku si řekneme proč. Tím pádem ozdravit své střevo, nemít chronické záněty, no a samozřejmě
tím pádem mít i v pořádku trávení. To vše spolu velmi úzce souvisí. Je to o zdravém životním stylu, je to o správné životosprávě, je to o správném stravování a je to o správném přísunu vitamínů a minerálů v synergické kvalitě. A o tom všem si ale dnes budeme povídat. Proč to můžu tvrdit? Protože jsem tady tyto věci objevil, já jsem tyto věci si sám vyzkoušel osobně na vlastním příběhu svého vlastního života, protože mám 13 let rakovinu kostní dřeně, kdy mi doktoři dávali pouze 3 měsíce života. Ale podařilo se mi na základě toho rozklíčování těch 4 klíčů se s tou nemocí poprat do takové míry, že dnes i díky změně, ale životosprávy a všech ostatních věcí funguju možná lépe než klasický zdravý člověk. Takže některé peptidy umí projít až do DNA. Pojďme si tedy povídat trošičku o těch peptidech, protože ty peptidy, to je to základ, to je to nejdůležitější. První uvědomění a první informace, kterou si určitě poznamenejte, je, že peptidy jsou tak malé látky, je to tak malá látka, že umí projít i do DNA. A další důležitou informací je, že peptid je vlastně ve své podstatě základní imunitní látkou. Jsou to základní stavební jednotky všech buněk celého našeho těla, respektive každého těla, každého živočišného druhu na planetě. Podílejí se na různých procesech v našem těle, regulují buněčný metabolismus, růst, rozmnožování, stárnutí buněk, odstraňují poškozené buňky z organismu, tedy dělají určitého zdravotníka, detoxikaci. Dokonce každá tkáň a dokonce i každý orgán v našem těle má svůj vlastní specifický peptid, který jej udržuje ve zdravém životním stavu. Vysvětlíme si to ještě za chviličku později, ale radši to zopakuju 2krát než ani jednou. Co je tím myšleno, že každá tkáň a orgán má své vlastní peptidy. Například žaludek. Žaludek má své specifické peptidy. A tyto peptidy pak opravují pouze buňky, které spadají k tomuto danému orgánu. Tedy peptidy srdce nemohou opravovat střeva. Peptidy střeva nemohou opravovat jícen a podobně, abyste tomu rozuměli. A proč o tom hovořím, za chviličku se dozvíte. Je tedy velmi, velmi důležité, aby naše tělo a každá naše tkáň měla konstantní a pravidelný přísun všech synergických vitamínů pro tvorbu příslušných peptidů, protože pokud nebudeme mít minerály a vitamíny v našem těle, a ne, že dneska si je dám a týden nic nesním, nic neužiju. Musí to být konstantní, pravidelný přísun synergických vitaminů. Vysvětlíme si za chviličku, co to všechno je, co to obnáší, co pro to udělat a tak dále. Proto jsou peptidy tím nejzdravějším řešením pro proces stárnutí, obnovu buněk a tak dále. Vše si za chviličku vysvětlíme. Že to je velmi důležité a že vlastně peptidy jsou takto unikátní, tak o tom svědčí i to, že objev peptidů a bioregulace funkcí získalo Nobelovu cenu v roce 2018. Ale to není úplně tak mladé odvětví, že by to bylo až z roku 2018. Ono je tady to všechno založeno na objevech už někdy z roku 1961, kdy už vlastně začal vývoj a výzkum té lymfocytních látek a peptidu jako takového, protože bylo zjištěno, že té lymfocytní látky a brzlík v našem lidském těle je vlastně základním stavebním kamenem pro imunitní systém našeho těla. Tam se vlastně rodí peptidy, které dokáží regenerovat celé naše tělo. Ale o tom se taky za chviličku dozvíme víc.
že tento výzkum přinesl nové možnosti do zásahu přirozené regenerace orgánů a tkání. Bylo to tedy i uděleno Nobelovou cenou. A co je velmi zajímavé, tak to, že peptidy budou mít nějaké nové možnosti, že přináší nějaké nové možnosti do regenerace orgánů a tkání, to není jen do té regenerace. Peptidy jsou velmi zajímavým, teď v tuto době jsou zkoumány a je pracováno na tom, aby peptidy nahradily antibiotika. Protože víme, že antibiotika, na ně jsme rezistentní, začínáme být na ně rezistentní, někdo už na ně rezistentní je, tedy nijak neúčinkují ochranné látky, které jsou nám podávány, a naše tělo se neumí poprat s některými nemocemi a zdravotními problémy, kterými procházíme. A právě peptidy by měly být zlomem zase v medicíně, protože dokážou proniknout do nejen buňky a nejen do každého orgánu a tkáně a nejenom, že umí proniknout do všech vrstev kůže, úplně do všech vrstev, ale umí zasáhnout a obnovovat i přímo DNA. A to je to asi nejúžasnější. To, že peptidy jsou momentálně takovým novodobým přínosem a že to není bráno na lehkou váhu, svědčí i to, že se o peptidech začalo už i vyučovat na Univerzitě Karlově. Jsou přednášky o peptidech. No a také na Přírodovědecké fakultě Univerzitě Palackého v Olomouci základy biochemie, kde už se učí o proteinech, peptidech a aminokyselinách, o tom, jak peptidy vlastně pracují, jak fungují, že například přírodní peptidy ovlivňují hormony, antibiotika, jedy, toxiny a tak dále a tak dále. Co patří mezi hlavní výhody peptidů? Tak asi to nejpodstatnější je, že regulují proteinový a inzulínový metabolický syndrom. Vzpomínáte si na ten obrázek, který jsem řekl na začátku, ty 4 klíče ke zdraví? To znamená, regulují inzulínový metabolický syndrom a ovlivňují hladinu inzulínové rezistence. Je to velmi důležité pro to, aby jsme tedy jeden z těch 4 klíčů vyřešili a získali. A to je díky peptidům. Peptidy dále regulují syntézu v našem těle, podílejí se na přínosu mezibuněčné informace, přenosu mezibuněčné informace, jsou netoxické, jsou nenávykové, nespůsobují alergické reakce a jsou vlastní našemu imunitnímu systému a eliminují příčiny jakéhokoliv onemocnění. V tomhle jsou tedy peptidy úžasné. Máme 4 základní rozdělení peptidů. Peptidy můžeme dělit na syntetické, na přírodní, na rostlinné. Ty se hodně teď používají pro obnovu a růst například vlasů, obnovu kůže a pokožky. No a živočišné, s kterými jsou neuvěřitelné výsledky na bázi chirurgie, plastické chirurgie, obnovy tváří, lidí, kteří zažili nějakou vážnou nehodu, popáleniny, kyselinou a tak dále, nebo hasiči, kteří při svých profesních zásazích utrpěli těžké popáleniny a deformace obličeje, tak peptidy v tomhle teď hrají obrovský prim a je to neuvěřitelné, co peptidy právě dokážou. No a doteď byly využívány pro obnovu a regeneraci kůže právě peptidy, ty živočišné. Peptidy lze přirovnat k takovému klíči a zámku. Každý peptid má specifickou úlohu ke konkrétní buňce, ke konkrétnímu orgánu, tak jak už jsem to řekl. To znamená, peptid jater bude hledat jen poškozené buňky právě jater a peptid zase kloubů bude opravovat pouze poškozené buňky daných kloubů. A když daný peptid najde ten cíl, tak on se penetruje, co znamená penetrovat přes buněčnou membránu, on umí proniknout, prosáknout, vstřebat se absolutně a bez jakýchkoliv vedlejších účinků, bez toho, že by danou buňku poškodil, ba naopak, on ji obnovuje, on ji regeneruje a tam právě spustí ten proces regenerace a obnovy té poškozené buňky. A s jakým výsledkem? To je asi to nejúžasnější, že vlastně zdravá buňka nastartuje své reparační vlastnosti.
Zase, co je reparační vlastnost buňky? Už poškozená buňka, kterou lze zachránit, protože máme buňky, kterou nelze zachránit, ta se může přeměnit například ve zhoubný nádor, v rakovinotvorné bujení, tak tuto nemocnou buňku, která už nejde zachránit, tak alaptid umí vlastně zlikvidovat úplně a vyloučit z těla ven. Ale buňka, kterou lze zvrátit, tak do ní vstoupí. V rámci detoxikace to pak může mít takové projevy, že že lidé můžou popisovat nasazení peptidů jako krátkodobé zhoršení svého zdravotního stavu, protože ty peptidy velmi rychle, velmi akutně začnou řešit všechny buňky. A snaží se vyloučit ty špatné a snaží se obnovit ty, které ještě zachránit lze. A posilnit ty, které jsou relativně zdravé. A jakmile ta buňka se obnoví do určitého základního zdravotního stavu, tak dochází už k dělení pouze zdravých buněk. No a to přispívá k čemu? No, k našemu zdraví. To znamená k vyřešení jakéhokoliv zdravotního problému. 4 základní klíče ke zdraví. Já vám tady teď popíšu a ukážu, proč je tak strašně důležité nejen mít pravidelný přísun kvalitních vitamínů a minerálů, ale také proč pracovat na životosprávě a na zdravém životním stylu. Abyste vyřešili právě ty toxiny, inzulinovou rezistenci, chronické záněty a špatné trávení. Naše tělo vlastně funguje jako čistička odpadu. To znamená, my ústy přijmeme nějakou stravu, pochopitelně, že nepřijímáme jen stravu, ale i spoustu jiných vedlejších věcí, včetně toxických látek. Takže zvenku přijde nějaké jídlo a ostatní věci. Dojde k jeho rozmělnění v ústech, rozvíkání, smíchání se slinami, následně se to posunuje hltanem do žaludku. V žaludku díky kyselinám vznikne kaše a tato odchází do střev. V cestě ještě ale smíchána se žlučí a travicími enzymy, které neutralizují tu kyselinu ze žaludku, aby nedošlo k polepkání střeva. V tenkém střevu se potom vstřebají všechny živiny, no a v tlustém střevě se vstřebá přebytečná voda, minerály, no a zbytek naše tělo vypustí ven. Takhle by to mělo fungovat správně. Za předpokladu, že například v tlustém střevě máme takzvané pérovy pláty, které zpracovávají veškerou potravu. Jenže co když máme naše střeva zanesené? Co když jsou tam záněty? Co když jsou střeva toxická? Co když máme natolik nekvalitní stravu, že do našeho těla neumí střeva, tenké ani tlusté, vstřebat živiny a minerály? Co potom? No pak se nám zhroutí postupně náš zdravotní stav a imunitní systém, protože pokud nemáme živiny a minerály, nemáme dostatečný hnací motor a výživu pro regeneraci a rození peptidů. A to je to, co bylo objeveno a co dostalo i to ocenění Nobelovy ceny. To je tedy to, o čem tady se bavíme. To jsou ty peptidy. Peptidy jsou základem pro veškeré základy a zásady, které my musíme mít, aby naše tělo mohlo fungovat. To je to odhalení těch 4 klíčů, na kterých my musíme pracovat. Takže abychom měli dostatečný počet zdravých a silných peptidů, musíme jim dodávat a zajistit stálý, ne, že jednou si dám nějaký vitamínek, jednou si dám občas nějakou zeleninu, nějaké ovoce, ale stálý a konstantní přísun všech minerálů a vitamínů a hlavně v synergické kvalitě. To znamená, že jednotlivé vitamíny a minerály spolu musí komunikovat, musí spolupracovat. To je další odvětví, o kterém lidé ani netuší, že by něco takového to mělo být, nebo že něco takového vůbec existuje. A právě tohle je alfa omega veškerého zdraví. Tedy, pokud víme, a řekli jsme si, že existují syntetické peptidy, mimochodem, co je ten syntetický peptid?
a přírodní. Ono je to velmi podobné. Syntetický a přírodní znamená, že si buď to naše tělo umí chemickými procesy vytvořit daný peptid z jednotlivých minerálů, látek, vitaminů a dalších sloučenin, chemických sloučenin, a buď si to vyrobí to tělo samo přírodně, anebo dokážeme dnes už dělat i peptidy syntetické, které jsou dokonce ještě kvalitnější než ty přírodní. A dokonce, a to si za chvíličku dozvíme, máme i peptidy, které jsou univerzální a umí nahradit i peptidy, které nám v určitých místech a lokalitách chybí. Jak je to myšleno? Tak mluvili jsme například o peptidech kloubů. Pokud nemáme peptidy kloubů, no tak se nám nemůže vyživovat kolagen, nemůže se tam obnovovat tvorba těch jednotlivých kloubů a je problém. A najednou mají lidi problémy, že napadají na nohu, skřípe jim noha, bolí je, nemůžou se hýbat, jsou prostě omezeni v pohybu. Ale jsou peptidy, které umí nahradit i právě třeba tento kloubní peptid a jiné peptidy v celém našem těle. A následující logická a poměrně jednoduchá otázka, který peptid je pro lidské tělo a lidský organismus tím nejlepším a nejvhodnějším? No pochopitelně tělu vlastní peptid. A je úplně jedno, jestli si to tělo umí vyrobit samo přírodně, nebo jestli je ten tělu vlastní peptid dodáván v syntetické podobě. Je to úplně jedno. Ale každopádně ten tělu vlastní, ideálně ten univerzální, který je už z objevu z roku 1961, to byl ten objev peptidů v rámci brzlíků, té lymfocytních látek, tak rozhodně tělu vlastní peptid je lepší, přínosnější a důležitější než ty peptidy rostlinné a živočišné. No a tím se dostáváme ke králi všech peptidů a tím je právě ten univerzální peptid, který byl pojmenován jako alaptid. Kdo stojí za objevením tohoto alaptidu? Tak zase velmi zajímavá, velmi důležitá informace. Stojí zatím dva českoslovenští vědci. Tito pánové byli velmi morální a charakterní osobnosti v rámci vědy. Bohužel už nejsou mezi námi, ale společnost Allegenex Life jim celý projekt a vlastně výzkum, který udělali a dotáhli až do konce, věnuje in memoriam. Pojďme si poslechnout jen krátce v 1 minutě, co to ten alaptid vlastně je a proč ho potřebujeme. Alaptid je analog tělu vlastní látka, která je biologicky aktivní. Také má stimulační a radioprotektivní efekt. Alaptid regeneruje a posiluje. Je netoxický. Bez interakcí, působící pouze na fyziologickém základě. Brzdí růst nádorových buněk. Je to absolutně bezpečná látka. Jak já říkám, svým způsobem je to vlastně zázrak. Nemá žádné vedlejší ani kontraindikační účinky. Může se užívat a kombinovat s jakýmkoliv lékem, který člověk, nebo léčivem, který člověk v tuto chvíli bere, aniž by to eliminovalo jeho účinek. Ba naopak, peptidy a alaptid zesiluje jakékoliv látky, které jsou přínosné pro lidský organismus. Pokud něco není přínosné, tak to z těla prostě vyloučí ven. Takže chci vám představit pana Evžena Kacafírka trošičku, aby jsme si o něm řekli, a také pana doktora Václava Pleisnera. Pan inženýr Evžen Kacafírek byl dokonce nejen chemik, ale kandidát věd. Byl to vědecký pracovník ve Výzkumném ústavu pro farmacii a biochemii v Praze a měl neuvěřitelný dar prostorového vidění a chápání a modelování látek a molekul. A právě on je tím člověkem, který navázal na předešlé
objevy a vývoje všech těch peptidů a imunitních látek a brzlíků a T lymfocytních látek jako takových a objevil látku alaptid, která byla v 89. potom patentována společností Zentiva, farmaceutickou společností Zentiva. A mu se podařilo tuto látku, tento peptid, syntetizovat, vyčistit, ještě více zesílit, zkvalitnit a vznikl syntetický alaptid, který je univerzálním klíčem úplně pro jakýkoliv orgán a tkáň našeho těla. Alaptidu byly připsány neuvěřitelně úžasné pozitivní nootropní účinky, radioprotektivita a vše bylo testováno i ve vojenském ústavu NATO v Těchoníně v Orlických horách. A svým způsobem, to je to, co bylo řečeno, je alaptid biologickým paklíčem, který umí otevřít a proniknout do každé živé buňky, kterou pak opravuje, regeneruje, urychluje produkci zdravých buněk a pozor, že na fyziologickém základě. Ten fyziologický základ, to je to důležité, protože co není fyziologické, je nebezpečné. Jo, například nádor. Ale pokud máme něco ve vyrovnaném stavu, pokud máme imunitní bílé červené krvinky v rovnováze, všechno, celá regenerace, obnova zdravotního stavu, vše prochází a probíhá na úrovni fyziologického základu. A to přímo ten alaptid dělá. Alaptid startuje přirozený regenerační proces organismu v každém těle bez výjimky. Neexistuje, že si někdo řekne, já nechci, aby mi alaptid u mě nefungoval. Prostě pokud si alaptid dám, tak prostě účinkovat bude. A je jedno, kolik mám kilo, je jedno, jak jsem starý, jak jsem vysoký. A na to všechno byly udělány americké patenty, bezpečnostní profil, československý patent a evropský patent. A ověření, to není jen o tom, že to bylo objeveno, ale ono to bylo i prověřeno, že to skutečně funguje. A bylo to vyzkoušeno na tisících pacientů a na klinikách a na vojenském výzkumném oddělení. To všechno bylo testováno. A zatím vším stál doktor Václav Pleissner, což byl světově uznávaný biolog a specialista na tkáňové kultury. A on právě prokázal, že alaptid je zcela bezpečnou, neškodnou a netoxickou látkou bez kontraindikací, tedy bez vedlejších účinků. Tedy pokud se mi někdo zeptá, zavolá mi, řekne, prosím tě Petře, můžu, mám tady ten lék, mám tady tohle, můžu? Ano, můžu. Můžu bez problému a pokud chci nějak ještě více specifikovat a chci dělat nějaké další věci, můžeme udělat jednotlivé konzultace. Ale možná vás napadne, proč se tak úžasná látka, král všech peptidů, alaptid, objevuje až nyní, po více než 30 letech vlastně od svého objevu. Tak máme přímo s panem Pleissnerem, člověkem, který vlastně zkoumal a který stojí za prověření, co všechno alaptid umí. Máme natočeno několik videí. Tady máte odkaz na 5 z nich, můžete si klidně vyfotit tady tyto QR kódy, nebo nejjednodušší cesta je zaregistrovat se do našeho e-shopu, registrace zdarma. A tam máte vše o alaptidu jako takovém. A je tam i tady těchto 5 videí s panem doktorem Pleissnerem, kde v prvním videu vám vlastně představí to objevitele a kdo zatím stojí a tu práci s lidskou buňkou, s enzymy, hormony a tak dále. Ve druhém videu potom vysvětluje bezpečnost alaptidu, že bylo prokázáno, že je bezpečný a hlavně, že je účinný, že to je ten nejúžasnější paklíč pro zdraví, který existuje. V rámci fyziologických procesů video číslo 3, tedy jakou má úlohu alaptid, co všechno umí, co zajišťuje, že umí likvidovat rakovinotvorné buňky a tak dále. Mnoho jiných velmi zajímavých informací. Například, že zlepšuje kognitivní funkce mozku a dokonce informace, že například rakovina vzniká přes noc, což je velmi zajímavé. Takhle rychle může vznikat rakovina. Tedy rakovina není o tom, že roste roky a roky, nebo že to je nemoc, kterou jsem si zdědil po svých rodičích.
Rakovina není dědičná, jsou dědičné návyky a zlozvyky. Pokud žiju stejným způsobem, nezdravým způsobem, kterým žili mí rodiče a prarodiče, kteří rakovinu měli, pravděpodobně ji budu mít i já, nebo nádory. Tedy návyky jsou dědičné, ale ne nemoc samotná. Ve 4. videu lidské tělo, genetika, respektive vlastně rakovina jako taková je zánět či infekce. O tom jsem se přesvědčil na svém vlastním příběhu, na své rakovině kostní dřeně, kterou jsem prodělával 13 let a velmi dlouho mi trvalo, než jsem to všechno pochopil a než jsem to dokázal všechno zvládnout. No a v tom posledním videu právě pan doktor Václav Pásner vysvětluje, proč až po 30 letech, že za tím vším stojí farmaceutické lobby. Oni celý tento patent a objev zmrazili, dali ho do sejfu na 30 let. Uvádí tam zcela na rovinu, že farmaceutika je business. Nejde jim vůbec o léčení pacientů, ani o uzdravování nemocných lidí. Nenechte se mýlit, že pokud jdete za nějakým normálním klasickým lékařem, že ten lékař vám chce vyloženě vyřešit váš zdravotní problém jednou provždy. Vesměs vám vždy bude dávat jen léky a léčiva, které vás jen budou udržovat, pokud možno co nejdéle v tom vašem zdravotním stavu. Proč? Protože lékaři se už na fakultě v 1. ročníku učí, že vyléčený pacient znamená ztrátu daného pacienta a tedy ztrátu finančního příjmu. Je to hnusné, ale prostě takhle to je. Chcete znát vhodnou kombinaci tedy jednotlivých produktů, například společnosti Allegenex Life, která má v držení alaptid. Chcete vědět, jaké jsou ideální účinky a pro kombinování. Alaptid umí řešit dermatologii, vlasy, kůži, pleť, krevní systém a imunitu, dýchání, kardio, detoxikaci, nervový systém, psychiku, spánek, reprodukční a močový systém a řadu dalších věcí. Máme 15 základních produktů, které jsou založeny na synergii vitamínů a minerálů a komunikaci a schopnosti syntetizovat a vytvořit v těle alaptid. Pokud chcete vědět, jakou kombinaci zvolit právě pro vyřešení těch jednotlivých problémů, protože někdo má dermatologické problémy, máme lidi, kteří si vyřešili své problémy s lupénkou, úplně s lupénkou nebo s jinými problémy. Pokud máte problémy s nervovým systémem, s reprodukčním systémem a tak dále, všechno můžeme řešit. Aby jsme namíchali tu správnou kombinaci pro vás, doporučuji, abyste prošli měřením na speciální přístroj AITOVY, nebo můžete se nahlásit na konzultaci k panu doktoru Šuchovi na jednu z jeho 6 soukromých klinik na Slovensku, kde právě pan doktor používá produkty společnosti Allegenex Life, které jsou přímo pro něj vyráběny. Takže je velmi dobré, ale také mít nastavený nejenom tedy mít přísun těch minerálů a vitamínů, ale také mít nastaven jídelníček a životosprávu. Je to velmi důležité. Kompletně to prokombinovat. A hlavně nejíst a nevyhazovat zbytečně peníze za vitamíny, které synergické nejsou, za vitamíny tamhle od 1 firmy, od 3. firmy, od 9. firmy, protože ty jednotlivé vitamíny spolu nemusí komunikovat, nemusí tam být synergie. V takovémto případě, i kdybyste měli sebedražší vitamíny, tak z 90% to prostě projde vaším tělem a vy to vyčůráte ven bez efektu, protože ten váš čistička odpadu to nebude umět zpracovat, ty procesy, které jsme si popsali, jak to vlastně v tom těle má všechno fungovat. Možná si někdo říká, no jo, ale tak jsou třeba vitamíny nebo látky, jako je například aloe vera. To je taky přírodní látka, taky je to dobrý, taky to umí opravovat DNA, jasně. Ale není to na principu peptidů. Například takové aloe vera, dejte to 10 lidem. Většině to neudělá nic, někomu to možná trochu pomůže a jiného to prožene takovým způsobem, že vám za to poděkuje, protože bude mít třeba týden průjmy. Je to o tom, jak to tělo to prostě přijme.
Když to alaptid, ten se vás neptá. Ten prostě jde až do DNA a regeneruje, obnovuje, pracuje. Je to úplně stejné jako automobil. Všichni víme, že o auto se musíme starat. Musíme vyměnit letní zimní pneumatiky, vyměnit olej, kapaliny, doplnit vodu do ostřikovačů. Víme, že toxické látky, které se nám ukládají v odpadkovém koši, tak taky nikdo neřekne, tyjo, a nestačí mi to vynést jednou za rok nebo jednou za život. Auto nestačí opravovat a vyměňovat ty kapaliny jednou za život. No nestačí, víme všichni, že to musíme vynášet odpadky. Že ať se vám to líbí nebo ne, naše lidské tělo funguje na úplně stejném principu a potřebuje úplně stejnou údržbu jako automobil a potřebuje vysypat odpadky úplně stejně jako popelnice. Tak, jako se staráme o auto a o náš dům, tak se musíme umět starat i o naše vlastní tělo. Nikdo jiný to za vás neudělá. Ten základní úklid, ten nejlepší úklid, jaký můžete udělat, je použít Alpha Omega Box, který jako výživový doplněk zaměřený na regeneraci a obnovu buněk vyhrál dokonce první místo v prestižní soutěži o top nejlepší produkt ve farmaceutické kvalitě, a který právě umí pracovat s peptidy a s alaptidem jako takovým. Jeho dávkování a konzultace, tady ty věci, to všechno můžeme probrat individuálně. Takže chcete vypracovat jídelníček a změnit svou životosprávu? Můžete mě osobně kontaktovat na tomto telefonním čísle nebo přes můj facebookový profil. V případě, že máte zájem i o poradenství, nastavení správné kombinace produktů od společnosti Eleganex Life, která je v tuto chvíli má prim právě v peptidech a alaptidu jako takovém, můžeme vám přímo na míru pro vás nastavit tu ideální vhodnou kombinaci. Můžeme váš zdravotní stav probrat buď osobně nebo online, záleží jen a pouze na vás. Rozhodně bych vám doporučil se i registrovat do e-shopu přímo firmy Eleganex Life. Za prvé registrace zdarma a co vám poskytne za výhody, tak samozřejmě budete mít přístup ke všem těm videím, informacím, dokonce i k patentům, které tam jsou, takže si to můžete prozkoumat a pročíst, že to, co jsem tady říkal, je skutečně pravda. No a především tím, že si založíte svůj e-shopový účet, získáte i trvalou 10% slevu na veškeré své nákupy. Takže každopádně je to dobré rozhodnutí. No a taky bude fajn, pokud se například rozhodnete se dál vzdělávat v oblasti zdraví a připojíte se do naší rodiny lidí, kteří chtějí žít zdravým životním stylem a o to své tělíčko se starají trošičku i aktivně. Mějte tedy zdraví ve své dlani, jak já říkám oblibou, protože život máte jen jeden. A tak kdy chcete začít žít?